Přátelé, minulý týden jsme začali cyklus zapomenutí hrdinové, kterých je Bible plná. Když se řekne slovo Bible, tak se vám vybaví nějaký postavy a většinou jsou to postavy hlavní. Možná budete znát krále Davida, bez zesporu. Budete znát jeho zestupy i pády. Možná budete znát jeho největší pád. Myslím si největší pád. Když se E, zakoukal jednou, když se procházel po, pohradbách hradbách svého paláce, tak, tak najednou na placatý střeše, která byla nedaleko nějakého baráku, e, tak prostě stála poloná holka, která se tam koupe a on se do ní samozřejmě zamiluje. Ona teda byla vdaná, což byl Prušvich, e, a její muž byl Uriáš, což, e, co, což byl, důstojník vojska, e, prostě, který zrovna bylo teda v boji, ve kterém ten David skoro okolností nebyl. No a David, aby se prostě se mohl tady tou holkou spustit, ona se jmenovala Betšeba, e, tak toho Uriáše nechal zabít. Jo? Protože zjistil, že když se s tou holkou vyspal, e, s tou Betšebou, takže je těhotná. No, tak co jiného, tak odstraníme Uriáše. To je pěkný svinstvo. Tehdejší králové měli, měli neomezenou moc. V podstatě hlavy mohly padat zleva zprava dokonce v některých kulturách se na takového krále nesmělo ani pohlednout a ten, kdo byl králu nejbližší, měl zároveň taky nejbliž k nějakému průšvihu. Já ale nechci mluvit o Davidovi, protože to rozhodně není zapomenutý hrdina a tady v tom příběhu už vůbec ne hrdina. David, když provede tenhle ten průšvih, tak samozřejmě si to řeší a v rámci jeho královské svity byl prorok, který se jmenoval Nátan. Nátan byl sebevrah v podstatě v tady tom příběhu, protože David si ho nechá zavolat. A ten k němu prostě přijde a já vám to přečtu. A řekne, v jednom městě byli dva muži, jeden boháč a druhý chudák. Boháč měl velmi mnoho bravu a skotu, chudák neměl nic než jednu malou ovečku, kterou si koupil. Živil ji, rostla u něho spolu s jeho syny, jedla z jeho skývě chleba a pila z jeho poháru. Spávala v jeho klíně a on měl jí jako dceru. Tu přišel k bohatému muži návštěvník, kemu bylo líto vzít si nějaký kuze svého bravu či skotu, aby jej připravil poutníkovi, který k němu přišel. Vzal tedy ovečku toho chudého muže a připravil jí muži, který k němu přišel. David splanul proti tomu muži náramným hněvem, když slyšel tady ten příběh a říká, to je strašný, jakože živ je hospodin muž, který tohle spáchal, je synem smrti. A tu ovečku nahradí čtyřnásobně za to, že něco takového spáchal a neměl soucitu. A víte, co na to řekl Nátan? Ten muž si ty. E, možná nastala chvíle ticha. A mm, já bych se bál. Proto jsem řekl, že Nátan je sebevrach tady v tom příběhu, protože, protože kdo jednou zabil, může zabít po druhý a po třetí. A Nátan přesto e, věděl, že v tenhle ten moment, král nekrál, situace ne situace, strach ne strach, tak prostě musí říct pravdu. A taky řekne. A ku podivu nepřijde vo hlavu, ale David se nad sebou zamyslí, David byl zvláštní postava, David se nad sebou zamyslí a napraví svoje chování. Důsledkem jeho chování mimochodem bylo, že to dítě, který se, který se pak narodí, tý Betšibě se narodí mrtvý nebo hned po porodu umře, takže jako každý čin má svůj následek a nemusíme to ani nazývat trestem, ale pro mě je hrdinou, zapomenu tím hrdinou tady toho příběhu Nátan, protože ten tím příběhem jenom projde, jenom řekne pravdu. Zariskuje ne ve svůj prospěch, ale vlastně ve prospěch toho, kdo mu může sáhnout na život. A pán Bůh se za něj postaví a Nátan přežije a David se poučí. Takže tak, jak jsme končili posledně. Nátan, Nátan byl borec. Nátan se nebál. A nebo se bál a přesto do toho šel. Nátan řekl pravdu v pravý čas. Nátan byl ve správném čase na správném místě. Buďte jako Nátan. Tak pán Bůh s váma.